tomto okamžiku byl dnešní čtvrtý dostih cena ČP Klauterovi na třetí kategorii na 1400 metrů odstartován. Po startu jdou na špici Furano a Lafranco. Za nimi na třetí pozici začíná Trafic Tour. Dále je to na čtvrté Dangia. Za Dangiou pak následuje vnějškem Furcoat. Dále je tam potom Jama na konci pole dvojce Finesse a Qualifier. Kilometr do cíle, koně naběhnou do lahovického oblouku, kompaktní osmičlenný peloton teď vede Lafranco ze stáje tým s Kateřinou Hlubučkovou, na druhé pozici je to Furano, ze stáje Fonfar Pekmanovi v sedle žokej Baržan Murzabájev, na třetím místě následuje vnějškem jdoucí Furcoat, za ní čtvrtý na bariéře Trafic Tour, na páté pozici uprostřed pole Dangy a společně s ní šestá Finesse, na sedmou pozici se posunul Qualifier a pole teď uzavírá Jama. Koně budou točit do cílové roviny, do závěrečné šestistovky stále kompaktní osmičlenné pole ceny ČP Cloud, posledních 600 metrů do finiše, na špici dostihu se teď objevuje Furano a Furcoat, zatímco dosud vedoucí Lafranco se propadl, Furano, Furcoat, za nimi na třetí pozici Dangia, dále čtvrtá Finesse, vnějšku pátý Qualifier na bariéře, je tam na šesté pozici Trafic Tour, dále sedmá Jama, poslední je už Lafranco, posledních 300 metrů do cíle, Furcoat na čele dostihu s žákem Michalem Hroudou, z vnějšku se snaží rozběhnout finish Finesse a Qualifier, ale Furcoat a Furano jsou stále u bariéry na čele, posledních 150 metrů do cíle Furano, Furcoat, za nimi pak třetí Finesse, čtvrtý Qualifier, opět se snaží Furano dotáhnout Furcoat, ale tam má půl dálkovou převahu, přicházejí i soupeři ze zadu, bude to Furcoat nebo Furano, Furcoat těsně první před Furano, třetí zřejmě Qualifier, čtvrtý Finesse, pátá Dangia. Viděli jsme čtvrtý bod dnešního programu, cenu ČP Cloud, kterou zatím neoficiálně, a bylo to velmi těsné, takže si raději počkejme, neoficiálně vyhrála klista číslo 7 Furcoat, v jejímž sedle byl žák Michal Hrouda.